Tady vlastně na tom obrázku je celý virus, který v sobě obsahuje vlastně ten svůj jakoby, genetický kód v podobě celé ribonukleové kyseliny. A tento jeden malý úsek té ribonukleové kyseliny kóduje takové výběžky na povrchu toho viru, podle, podle čehož vlastně ten virus je identifikovatelný a i náš imunitní systém ho pozná. Pokud se skopíruje tento návod toho kousku ribonoklové kyseliny, který vlastně kóduje, tady ten takzvaný spike protein, ten identifikovatelný vlastně výběžek na tom povrchu viru, tak přenese se vlastně tahle ta kopie do takového tukového obalu, tak se z toho potom vytváří vlastně ta vakcína. Když se vakcína podá, tak tenhle ten návod, ta kopie té malé části té ribonoklové kyseliny, to je to mRNA, potom proniká vlastně po vpichu po aplikaci té vakcíny k buňkám, do některých buněk, jsou třeba svalové buňky nebo kožní buňky, se dostává vlastně dovnitř do té buňky, ale pozor, v žádném případě nemůže proniknout až do jádra, tedy nemůže proniknout do DNA. V buňce jsou struktury, ve kterých se přirozeně tvoří bílkoviny, takže tento návod, jako kdybychom si přinesli, okopírovali nějaký návod na recept třeba z kuchyně a donesli jsme ho vlastně k sousedům, tak zrovna takovým způsobem vlastně se tam dostane tady ten návod, tak buňka podle něj začne tvořit tady tyhle ty malé výběžky, ty S proteiny, které potom vlastně uvolní na svůj povrch, říká se tomu prezentace toho S proteinu a jakmile se dostanou ty výběžky na povrch těch buněk, tak začnou přitahovat vlastní bílé krvinky imunitního systému, které to identifikují vlastně jako takového vetřelce, jako antigen a po kontaktu tady s tím s proteinem začnou vytvářet protilátky. Tím vlastně se nám v těle začnou hromadit protilátky, které potom, když by do těla pronikl celý virus, tak právě podle těch S-proteinů Vlastně je poznají a okamžitě se na ně naváží. Čili bude v podstatě vyzbrojený ten organismus pro, ten, pro tu okamžitou obranu vlastně po tom útoku.